Málo energie? Bolesti kloubů? Časté nemoci? Obvyklá příčina? Nedostatek živin. Dobrá zpráva? Doplňky stravy mohou pomoci. Problém? Pro skutečný účinek se živiny musí dostat až do buněk a překonat mnoho překážek. Běžné tablety selhávají už v žaludku. Rozloží je žaludeční kyselina. I u drahých vitamínů tělo vstřebává pouze zhruba 30% účinných látek. Liposomální produkty jsou účinnější. Živiny jsou uzavřeny v ochranných tukových kuličkách a dorazí až k buňce, ale neproniknou přes její membránu, protože jsou příliš velké. Tak infuze? Živiny se sice dostanou k buňkám, ale v příliš vysokém množství najednou. Tělo je pak rychle odbourá vlastními ochrannými mechanismy. Kdo překoná všechny tyto překážky? Nanolipozomy z Pure Shopu. Nanolipozomy jsou až 100krát menší než lidské buňky. Vstřebávání proto začíná už v ústech přes sliznici. Žaludeční kyselinu zvládnou bez problémů. Až 95% živin se skutečně dostane do buněk. Dokonalá kombinace živin. Přesné dávkování dle tělesné hmotnosti. Jen 1 dávka denně. Vaše tělo tak může nanolipozomy přímo vstřebat a dokonale využít. Profitujte z 10leté zkušenosti. Nakupujte online a pociťte rozdíl.